Portál proti Prout dne 29. července 2022 uveřejnil článek pod titulkem Evropa před poslední červenou linií. Budou evropské národy obětovány již ve třetí válce za posledních sto let? Gavrilovo varování a blížící se generál mráz. Kiev ostřeloval zajaté nácky z pluku Azov. Začali totiž mluvit. Autor článku Juri Selivanov komentuje poslední ruské kroky na mezinárodním poli a vytyčení nepřekročitelných hranic, za které Moskva za žádných okolností nepůjde. Západoevropská elita, která zcela ztratila schopnost prosazovat politiku nezávislou na Spojených státech, je ve skutečnosti připravena obětovat své národy již ve třetí kontinentální válce za posledních sto let. Potitulek Čase krátí. Ruští představitelé dávají stále jasněji najevo, že čas na rozhovory se západem při jeho ubývajících zbytcích zdravého rozumu se rychle krátí. Ani příkladně politicky korektní mluvčí Kremlu Dmitry Peskov se už netají tím, že Moskva vnímá rostoucí energetické problémy Evropské unie jako naprosto nezbytný důsledek sankcí vůči Rusku a netají se tím, že Evropský západ ve skutečnosti dělá vše proto, aby energetickou krizi na svém území co nejvíce vyhrotil – Víme, že nyní se technické možnosti čerpání zmenšily, zúžily, protože proces údržby různých bloků je mimořádně náročný z důvodu omezení a sankcí ze strany Evropy, konkrétně Evropské unie. Tyto sankce neumožňují promptně provádět údržbu, měnit náhradní díly, provádět větší opravy a jenou běžnou údržbu zařízení, potřebných čerpání, řekl Peskov. Podle něj v uvozovkách pokud se tyto práce provedou, Gazprom bude moci čerpat více. Potitulek Gavrilov na fóru OBSE Evropu varoval. Oficiální představitelé Ruského ministerstva zahraničních věcí, které odráží ruskou zahraniční politiku v její celistvosti a reálném stupni tvrdosti, se k téže otázce vyjadřují ještě jasněji a bez kličkování. Plyne to i z vystoupení Káje Gavrilova, vedoucího delegace Ruské federace na jednání ve Vídni o vojenské bezpečnosti a kontrole zbrojení na 1019. plenárním zasedání Fóra OBSE pro bezpečnostní spolupráci 27. července 2022. Západ si odmítá přiznat, že důvodem speciální vojenské operace na Ukrajině bylo Dlouhodobé odmítání brát v úvahu oprávněné zájmy národní bezpečnosti Ruské federace. Naše obavy nebyly brány vážně. Válečná mašinerie NATO se blížila k ruským hranicím. V důsledku toho jsme byli nuceni začít bránit svou suverenitu a právo na bezpečnou budoucnost jinými prostředky. V tomto kole Velká Británie, Kanada a Evropská unie Obvinují Rusko, ale pod vedením Spojených států amerických již 8 let připravovali Ukrajinu na válku s naší zemí. Po titulek přitvrdíme: Nyní tyto v uvozovkách majáky demokracie dělají vše proto, aby prodloužili konflikt a způsobili maximální škody Rusku a jeho národu. Levně se z toho však už nedostanou, to garantujeme. Nárůst transferu západních zbraní do Kijeva může přimět Ruskou federaci přistoupit k daleko tvrdším reakcím. Zbraně a vojenské vybavení ze západu jsou takové, že již představují přímou hrozbu pro naše občany. Za těchto podmínek vytlačíme neonacisty od našich hranic úměrně k dosahu raketových systémů používaných Kijevem. A co dál? Uvidíme. Bereme vážně, že Washington tlačí na své evropské satelity, aby úzce spolupracovali s Kyjevem a zhoršili vztahy s Moskvou. Nutí je cvičit ukrajinské vojáky a využívat jejich území jako transitní zónu pro dodávky zbraní. To může vést, k rozšíření zóny ozbrojeného konfliktu. Kolegové, nedovolte, aby zámořtí pánové otupili vaši ostražitost. Pokud ozbrojené síly Ukrajiny použijí proti ruskému území americké MLRS nebo jiné zbraně NATO s dlouhým doletem, Následky budou více než vážné. Státy západu příliš dlouho ignorovaly vše, co se jim Ruská federace snažila zprostředkovat. Vzpomeňte si, co jsem vám řekl loni v prosinci. Vnímejte, co vám říkáme. Blížící se v uvozovkách generál Mráz a úspěšný průběh speciální vojenské operace postaví vše do úplně jiného světla. Je nám líto Evropy, pokud se nevzpamatujete. Potitulek Různé podoby konfliktu. Je jasné, že oficiální představitel Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace si už ze své podstaty nemůže jen tak něco vymýšlet. V souladu s tím tento text plně odráží pozici nejvyššího ruského vedení. Této souvislosti je třeba upozornit na mimořádnou tvrdost hodnocení v něm obsažených, která nenechávají žádné pochybnosti o tom, že Ruská federace nenechá bez následků žádné pokusy Spojených států v podobě jejich kijevského instrumentária přenést válku v plném rozsahu na území Ruské federace. Pokud Západ zrealizuje takový scénář, Rusko v první řadě využije ekonomická opatření, zejména energetického charakteru, což je zcela jednoznačně zvěty o blížícím se generálu Mrázovi. Taková opatření budou určitě hlavní prioritou, protože použití vojenské síly je vždy tvrdším a silnějším způsobem vlivu než Ekonomický tlak. Po titulek Rusko se bude bránit všemi prostředky. Rusko už nevylučuje další eskalaci své reakce až po rozšíření zóny ozbrojeného konfliktu. A protože nyní je takovou zónou území Ukrajiny a Ruská federace se zjevně nechystá rozšiřovat konflikt na své území, pak se můžeme bavit jen o státek Evropské unie. Toto je nejpřímnější a nejextrémnější varování, jaké si lze představit a běda Evropě, pokud se ukáže, že to nevyslechla. Rusko se bude bránit všemi prostředky. Po titulek Kiev ostřeluje své vlastní zajaté nácky z pluku Azov. Asi, abychom ještě lépe pochopili, s kým máme co dočinění, přichází zpráva, že kjevský režim začal ostřelovat své vlastní zajaté bojovníky z pluku Azov, protože začali vypovídat. V noci 29. července zaútočili ukrajinské jednotky na Jelenovku v Doněcké lidové republice. Úder pravděpodobně zasadili přesně naváděné střely MLRS Heimers. Jak vysvětlil náměstek ministra informací DLR Daniel Besonov, cílem útoku byla trestanecká kolonie. V ní je, jak je známo, několik stovek příslušníků z nacistické skupiny Azov, kteří se vzdali v Mariupolském závodě Azovstal. Došlo k přímému zásahu jedné z budov, v níž se nacházeli ukrajinští váleční zajatci. Podle předběžných údajů zahynulo 40 lidí, dalších 130 bylo zraněno. Zpráva kolonie varuje, že čísla nemusí být konečná, protože nadále probíhá odklízení sutin. V vozovkách vojensko-politické vedení Ukrajiny se zjevně rozhodlo zbavit se zbytečných svědků vlastních zločinů. Nyní musí být tito bastardi stále chráněni před ostřelováním, napsal Bessonov. Incident komentoval také známý ukrajinský novinář a vojenský analytik Jurij Podoljaka. Upozornil na fakt, že k ostřelování svých vlastních lidí sáhl Kiev hned poté, co se objevilo v video, kde se nacisté Azova začali přiznávat ke svým zločinům, aby si zachránili kůži.